mohou mít místa paměť. Co asi prožívala naše náměstí, domy, ulice, lesy? Jaké temné příběhy mohou vypovědět? Na jaké legendy vzpomínat? Rozhodli jsme se některá taková místa navštívit a vypovědět vám jejich příběhy. Vítám vás na jihočeském Stonehenge. Pan Jílek se svou rodinou a za pomoci pana Kozáka vystavili tento park po vzoru starověkých Keltů. Keltové byli velkou skupinou kmenů, která obývala velké území Evropy ve druhém tisíciletí před naším letopočtem. Měli jednotné náboženství, kulturu, zvláště v 6. století před naším letopočtem až v 1. století našeho letopočtu. Římská říše pro jejich existenci znamenala zvrat, neboť byli následně vytlačeni do Anglie a Irska, kde zbytky její kultury pohltilo a zadupalo počínající křesťanství. Výstavba jihočeského Stonehenge trvala 15 let. Celý park je prostoupen tajemnými silami, jenž pochází jak ze samotného Stonehenge, tak z duchovních míst, kterých je zde požehnaně. Duchovní síly mají za úkol pomoci nám lépe chápat duchovní svět a přispět k posilování lásky, jak k sobě samým, tak i k našemu okolí. Naopak síly kamenů mají za úkol léčit. Nejzajímavějším místem v parku je právě samotný kamenný kruh. Tento Stonehenge má ale na rozdíl od jeho londýnského předchůdce jednu dosti zajímavou vlastnost. Pokud vás kruh přijme, pokusí se vám zlepšit pohled na svět. Pokud k tomu dojde, znamená to v praxi, že z vás nejprve sejme negativní energii a později ji nahradí tou pozitivní. Každý kámen v parku má svou sílu a každý dokáže léčit něco jiného. Kruh dokáže vyléčit nemoci, na jejichž počátku byl stres. Pak je tu kámen, který pomáhá k vyčištění energetických cest v těle a tím napomáhá k rychlejším reflexům a rozhodnutím. U jiného se léčí problémy s nervovou soustavou, přesněji s migrénami, častou bolestí hlavy a krční páteře. Je zde však i kámen, který má řešit problémy pohybového ústrojí a dědičných chorob. Podle tvrzení by zde tedy měl jít vyřešit i problémy od poúrazových stavů až po třeba šedý zákal. Park však nemusí jen léčit, ale prý dokáže i ublížit. Když do kruhu vstoupí člověk s vážnými kardiovaskulárními problémy,
může se mu udělat i velice nevolno. Síly na člověka prý začnou působit hned při vstupu. Zda tajemné síly dokážou i léčit si, každý ale musí ji vyzkoušet sám. A to je možná i dobrý důvod pro návštěvu tohoto místa. Český Stonehenge u Holašovic je krásnou ukázkou tajemného místa, kde to záhadné je zároveň i léčivé. Navíc jde o jedno z mála tajemných míst, jenž bylo člověkem vytvořeno cíleně. A tak si na něm můžeme ukázat, že nejen náhlé tragédie a velká historie tvoří tajemno, ale i cílená a zamýšlená snaha, propojená s cílem a pílí jedinců, kteří kolem nás žijí. Eliášova štola je jedna z nejnavštěvovanějších podzemních štol v okruhu 10 kilometrů od Českých Budějovic. Měří okolo 2,5 kilometrů a s její ražbou se začalo na den svatého Eliáše, tedy 20. července roku 1574. A tedy z toho důvodu se jí říká Eliášova štola. Dokončena byla až roku 1725. Ve 20. století sloužila jako rezervoár kvalitní pitné vody pro město České Budějovice. Štola ještě stále není prozkoumána celá a nejspíše už nikdy nebude. I když je pouhých 15 metrů pod povrchem, má problémy s podzemní vodou. Pro veřejnost je zpřístupněno pouze 350 metrů a zbytek štoly je zatopen. Místní věří, že je voda léčivá, jelikož se ve štole kdysi těžilo stříbro. Říká se, že za dob Přemysla Otakara II. Jeden slepý mládenec omylem do štoly zabloudil. Když narazil na vodu a napil se jí, jako zázrakem spatřil východ ze štoly. Tak jestli se vás můžu zeptat, my jsme právě byli v Eliášově štole. Ano. Říká se jí dědičná, můžete nám říct, proč se jí tak říká? Protože se taky dědila. Měla možnost dědit ty, co vlastnili ty doly, tak automaticky dědili s tím i tu dědičnou štolu. Patřilo to pod důl svatého Floriána. Tak ten, kdo vlastnil důl svatýho Floriána, dědil to i s tím, i když jich tam bylo víc jako obsažen. Ale šlo to do dolu svatýho Floriána. Bohužel ona nakonec ta štola dělala 150 let, že 300 metrů před cílem, když ten hormistr Jan Helcl zjistil, že je málo hluboko, což bylo 76 metrů, a ty doly byly 150-300 metrů hluboký, tak to přerušil. A až roku 1725 další hormistr Josef Capeta z Kutní Hory pomocí střelního prachu poslední 300 metrů dokončil. Jinak je dlouhá ta štola 2300 metrů. Páni, a kdy se vůbec štola začala, kdy se vůbec začala vytvářet? Začala se vytvářet 20. července roku 1574. Do toho roku 1580 byla první etapa, došly peníze. A když se sem přistěhovala hornická rodina Helclů, který to tady vedli a zakoupili práva, taky měli dědiční právo po tom chvíli, tak
ty to začali dělat od toho roku 1584 do roku 1589, když hormistr Jan Helce zjistil, že jsou málo hluboko, tak to přerušil. A teprve po tom roku 1724 začali ten zbytek dodělávat a dokončili to roku 1725. Já jsem se ještě na internetu dočetla, že štolím, nebo ta štola měla nějaký problém s podzemní vodou, že byla i zaplavena. V době těch záplav byl zrovna někdo v té štole? Pracoval tam někdo? Co mám já informace a přečetl jsem o tom tu historickou knížku z roku 1956, tvrdí, že to je to nejlepší, co kdo napsal o Rudolfovu, tak o tom tam vysloveně nepíšou. Víceméně tyhle problémy s vodou byly jak načištění ty rudy, a tak přímo ty doly měly problémy. Ale že přímo ve štole samozřejmě mohla tam uniknout tohle, ale nikdo to nespracoval písemně, aby to řekl. Existuje víc knížek, tu jsem zatím nečet, kde by řekli, že tohle. My tu měli před 2 rokama, když byla záplava, sice nikoho nezaplavilo, ale nemohli jsme provázet asi 14 dní. Tam voda ve štole je, sice jí tam málo, ale kde v tom nejhlubším místě, jakoby kolik je tam vody v tom nejhlubším místě? To jste tam viděli, tam je metr, to je ta přehrádka, a tam odtaď se čerpá voda sem ke kašně, kde si může libovolně, kdo chce, se může napít, načerpat si, a pak má přepad do té stoky, která jde do kyselý vody. To je název potoka, který pokračuje až k Vltavě. Váží se ke štole i nějaká zajímavá pověst? Vznikla o ní už nějaká pověst? No. Teď si vysloveně na pověsti si zase nevzpomínám. V škole tu není kolegyně, ta si ji napsala. Jsou asi dvě takové pověsti, víceméně se nezakládají, ale najednou tak by mohl odpovědět. To je, že máme si v erbu vosla, protože tvrdili, je taková legenda, že když ty rumpály a chodilo se tam dokola ty zvířata, více to byly vždycky koně. V době, kdy se nejvíc zaplavovaly ty doly, tak tam bylo až 120 koní. A mezi nimi byly malí koně, ale sice nikde nepíšou, že to jsou vosly. Ale tradovalo se, a to je ta, že taky to poháněli vosly a že táhli ty vozíky po těch šikmých plochách, že to bylo postupně, až to dostali ven. Ale nikde jsem se nedočetl, že by to voslíci byli. Jsou tam napsané malí koně a klasicky velký koně, aby to zvládli. Jinak každý ví, že voslík je dost neposlušný a zrovna na tu práci by se moc nehodil. Jen 6 kilometrů od Eliášovy štoly stojí železná pana, jinak také Spilheibl. Není to pana ze železa, jak by se mohlo zdát, ale vysoká věž, která byla součástí budějovického opevnění. Nachází se u slepého ramene a nelze ji přehlédnout. Své jméno dostala po středověkém mučícím nástroji zvaném železná pana. Váží se k ní i zajímavá pověst. Je o jednom mládenci, Prokopovi, který sloužil u pana Markvarta za dob husitských válek. Dcera tohoto pána, Markéta, se do mládence velice zamilovala. On jako příznivec kališníků se rozhodl přidat k Janu Žižkovi a před odchodem své milé slíbil, že se do zimy vrátí. Když rok minul a další zima se přehnala, mladík se stále neobjevoval. Žal Markéty v té době dosáhl svého vrcholu a ta si sáhla na to nejcennější, co měla. Svůj život. Utopenou ji našli v místní řece,
rozuřený i žalem zžíraný Markvard slíbil Prokopovi strašlivou pomstu. Ten ale mezitím osobně Janu Žižkovi sliboval, že mu pomůže dobít královské katolické město České Budějovice. Vrátil se do Budějovic jako falešný, ale vojensky vysoce postavený katolík. O svém pravém účelu i příslušenství se svěřil jen jedinému mnichovi, který k jeho osobě projevoval náklonnost. Ovšem Prokop na husity čekal marně. Žižka raději táhl na klášter Zlatá koruna. Když se to dozvěděl Oldřich II. Z Rožmberka, vyslal mnichům na pomoc výpravu, do jejího čela pověřil tajného kališníka Prokopa. Prokop schválně zdržoval výpravu. Ta nestihla na místo obležení dojít včas, a tak Prokopa čekal soud. Když už to vypadalo, že odejde bez trestu, předstoupil před soud mnich, v němž Prokop náhle poznal Markvarta, který soudu sdělil celou pravdu o tom, komu Prokop ve skutečnosti slouží. Trest za to vše byl krutý. Prokop měl skonat smrtelným obětím Železné Panny. Říká se, že duch Prokopa zde od těch dob straší dodnes v útrobách této věže. A vy se s ním za temných nocí můžete prý setkat také.